Protože vás první díl o Vice Swap bavil, psali jste, jestli bych nerozebrala ještě nějaký rodiny a upřímně těch dílů je hromada, tak se podíváme na další šílený výměny manželek a pořád mám teda v poznámkách rodiny, které už se do dnešního dílu nevešly, takže pokud byste chtěli i třetí video na tady to téma, tak mě určitě dejte vidět do komentářů. Pokud se vám video bude líbit, tak budu moc ráda za like a odběr a vrhneme se rovnou na to. První dvě rodiny, které tu dneska rozebereme, je Spolansky family, což je teda velmi bohatá rodina z Manhattanu, a Bradley family, což je taková normální rodina z New Jersey, jo, jakože žijou v takovém malém domku, nemají zrovna na rozhazování, ale nehladovějí nebo tak něco. A ta bohatá rodina prostě celý ten díl jenom šikanuje tu chudší rodinu, i když oni sami vůbec jako rodina nefungujou a ty situace, které uvidíme, jsou naprosto šílený. Me time is going to the gym, then going to the next gym, then getting my hair blown out and getting my manicures, my pedicures, and going out with my friends with, children at the end. But I must say my kids are in school during the day, so it enables me to have a lot of me time. Spolansky je teda velmi bohatá rodina. Ten táta pracuje někde, nevím kde, ale vydělává prostě hromadu peněz a jeho žena nepracuje a vlastně celý dny jenom chodí na nákupy, do fitka, na vlasy, nechty, kosmetiku a mají teda 3 děti, o který se ani jeden vůbec nestarají. 4 nannies care for the 3 Spolansky children, Griffin, Gage and Peyton, 7 days a week from morning to night. Jakože jediná jejich interakce s nima je, že táta ráno veze ty syny do školy nebo kam a to je skoro všechno, co za ten díl my vidíme. Reálně, když jsem koukala na tady ten díl, dost jsem přemýšlela, proč se zrovna tyhle lidi rozhodli mít děti, když se oni vlastně ani jako nechtějí starat. Protože třeba místo toho, aby měli aspoň nějaký společný rodinný večeře nebo tak něco, třeba jim četli večer pohádku před spaním, tak prostě rodiče jdou večeře do nějaký fancy drahý restaurace se svýma fancy bohatýma přátelema nebo kolegama a děti jsou doma s chůvama, který se o ně starají 24/7. Pak je tu Bradley family, taková normální rodina, která teda sice nemá moc peněz, ale prostě hodně času tráví spolu. Když rodiče přijdou z práce, ta mamka má dokonce 2 práce, jo, řídí školní autobus a seká dřevo. Taky teda dělá všechny domácí práce. A jakože jestli je něco, co mi na tady té rodině dává takovej nepříjemný pocit, je to to, že vlastně všechno kolem toho domu je na té mamce. Je to taková jako tradiční rodina na jednu stranu, ale zároveň i ona pracuje a ani její manžel, ani jejich děti už doma nijak s ničím nepomáhají. she's not interested in cooking. She's not a traditional wife. Trouble. Už když ta bohatá mamka přijede do svého dočasného nového domu, tak jsem byla jakože... You guys, I don't do this kind of manual labor. Somebody else does this for me. A to, že na tuhle práci si normálně někoho platí, za ten díl řekne tak 20krát. Ale prostě my to chápem. Tvůj manžel vydělává velký prachy. A nejenom, že si teda chudák musí táhnout vlastní kufry, pak vidí nedopitý v kafe v konvici, to je rozesmutní, protože přece u ní doma platí lidi, který uklízejí. It's disgusting. There's coffee that's left in there. I'm not used to that because someone cleans my house. Ve skříni uvidí vysavač a dojde jí, že asi bude muset vysávat a neví, jak se to dělá. And there's a vacuum cleaner, which I don't know how to use, so that is of no interest to me. A už teďka má teda první takovej mental breakdown a prostě brečí, protože ty lidi jsou chudí. Fine. Driving up to a place that there's a bus in the driveway and there's a truck and that stuff I see in the movies. That's not stuff that, I've had to deal with. A pak zjistí, že bude muset pracovat a to je totální konec. I do all the cleaning myself in between my 2 jobs. I'm not going to work. I'm working. A pak teda druhý den, prvních 15 minut štípe dříví na štípačce a je hotová a prostě víc nezvládne ani polínko. A jde se teda snažit připravit nějakou snídani. It's the first time she's cooked in 8 years. Na druhé straně Lynn Bradley, tý nový náhradní mamče, začíná taková jako dovolená, minimálně ten první týden, protože o všechno je prostě postaraný. A její práce je doslova jít nakupovat. A pak tam nastane takový jeden specifický moment, u kterého mě se
úplně jako vařila krev v žilách. Bylo to, když ten bohatý současný manžel vzal svoji chudou současnou manželku na večeři do nějaký té fancy restaurace s jeho fancy kamarádama a začal se jí ptát na otázky ve stylu, jestli by chtěla žít jejich život, kdyby mohla, a jestli by vyměnila svůj život za jejich, kdyby mohla. If you could be transplanted here with your family and live, you know, the life that my family lives without money being an issue, is that in the least bit appealing? Ona teda řekne, že ne. Do you have a paper route or something? Well, I can't imagine 5:30 in the morning and getting up. I try to push that to 5:45 because that extra 15 minutes, world of a difference. Já bych řekla úplně to samý, protože jako víte co, dětem je ve finále jedno, že nemají miliony jako tady ty lidi. Děti chtějí milující rodiče, kteří se o ně starají a mají je rádi a věnují jim svůj čas. Money can't buy what I have. A na celý tady té debatě v restauraci je vidět, jak ten pan Spolansky na Lynn totálně schlíží z vrchu a bere jí jako něco míň, že vlastně oni jí teďka ukázali ten lepší život. Jakože možná se pletu, co já vím, ale tady ten pán mi dává hrozně takovej ten pocit toho, že kdyby jeden z těch jeho mega úspěšných, mega bohatých přátel zítra zbankrotoval, tak on už by ho nikdy neviděl, protože už by dál nezapadal do jejich sociální vrstvy, do jejich kruhu. A jsme pořád v tom druhém dni, když se paní Spolansky poprvé pohádá se svým dočasným manželem, protože právě dost možná poprvé v životě uklízela a nechápe, jak to jeho žena může dělat denodenně a ještě mít 2 práce a ještě se starat o rodinu. Což jakože má point a ti úplně nekřivdíme, myslím si, že když oba pracujou, tak by se oba měli dělit i o tu práci kolem dobu a ne to nechat všechno na ženě, protože jsou to jakože ženský práce. Když potom teda ale nastane druhý týden a nová manželka má možnost nastavit svoje pravidla, tak vlastně jediný, co Lynn chce je, aby chůvy v domě Spolanských dostali na týden volno. A o děti se starali oni, prostě jako rodiče, a ten táta je úplně vytočený. Jakože hrozně vytočený. I would like you to be home from work by 6:30 at the latest. We can actually put the apartment up for sale then, because unfortunately my job is very demanding. And it's not like I'm out playing or anything like that. We'll discuss it later. A já nevím, ale já mám z těch lidí pocit, že si prostě pořídili děti, protože to dělají všichni ostatní. A vlastně se o ně ale nechtějí starat, nebo s nima vůbec strávit nějaký čas. A nechte mě říct, ty děti jim to jednou vrátějí. No a skončí to teda tak, že pan Polanský se rozhodne ignorovat to, co po něm jeho současná žena chce a místo toho, aby se chvíli pohrál se svýma dětma jako normální rodič, tak prostě jde do fitka a je naštvaný, že ona si vůbec dovolila po něm něco takového chtít. V druhém domě naopak druhá manželka chce, aby ten manžel a dcery víc pomáhali s domácíma prácema, což je naprosto fér, ty děti jsou dost starý na to, aby doma pomáhali, tohle prostě není hotel. A manžel teda chodí úplně stejně do práce jako jeho žena, takže proč by nemohl taky pomoct? A on stejně jako ten první manžel tady té výměny je úplně jako běsnej z toho, že by měl třeba umýt koupelnu. I think my dad was about to scream at her and rip her head off. Well, this useless woman. Ale jakože kámo, ty tam taky žiješ, tak se zapoj. A pak nastane teda poslední večer. Bradleyovi pozvou domů nějaký přátelé, jejich dočasná mamka peče s dcerama nějaký sušenky nebo co to je. A všichni vypadají, že se mají rádi, jo, dočasný manželé jdou pak na hezkou večeři. Zatímco na Manhattanu Lynn chce alespoň jeden večer rodinnou večeři. Takže prostě rodině navaří, ale pro pana Spolanskýho je to jako moc chudý jídlo a odmítne to jíst, vlastně se jí úplně vysměje, že on by něco takového do pusy nedal. Hey guys, look, the soup is here. And you have your peanut butter. So you have soup, peanut butter, and salad. Not the clam. This is the spread, baby. So is this a typical Saturday night dinner? So why are you serving my family peanut butter? That's not fair. You don't usually have peanut butter, but peanut butter is fine for my kids for dinner? I would have thought peanut was the last dinner you would have done. Something extravagant. Here's a jack-o'-lantern. Like goulash or something. Or Franks and beans or something really out there. A objedná jídlo domů z nějaký restaurace, ale už toho má prostě dost a odejde teda na noc do hotelu a druhý den už jedou domů. A mně jí bylo fakt líto, protože ona se s ním o tom snaží mluvit, jako proč je teď smutná, co jí řekl a on to vůbec, ale jakože vůbec nechápe a vlastně na něm vidíte, že to ani nechce pochopit, protože mu to úplně jedno. He enjoys criticizing me, putting me down. Treat me like I'm nothing but a piece of crap. Tyhle rodiny se pak teda setkají ještě po výměně v show Oprah Winfrey a Spolansky se Lynn teda omluví za to, jak se k ní choval. Dear Lynn, I want to sincerely apologize for anything I may have done or said to make you feel bad.
I actually respect you as a person and for what you do for your family. A z posledních scén Wife Swap to vypadá, že oba si uvědomili, že ten čas, který se svýma dětma tráví, je to, co buduje ty jejich vztahy i do budoucna. Hlavně teda ta Spolanskýho žena vypadá, že v té výměně fakt jako prozřela. Co se mi o ní povedlo najít je, že ona se sama narodila do dost majetné rodiny, takže dost možná v tom samém i ona vyrostla a prostě nevěděla, že to může být i jinak. Oni pak po výměně měli ještě další 2 děti, ale v roce 2015 se teda rozvedli. Ale jak děti rostou, tak některý z nich se stanou známí na sociálních sítích. Třeba jejich syn Lawson, který se stal virálním na TikToku po tom, co zveřejnil video o tom, jak jeho teta platila jedné ženě, aby její syn se kamarádil právě s Lawsonem, protože on měl v tu dobu problémy si najít kamarády a ona mu tak asi jako chtěla pomoct, což je ale jenom velmi špatný způsob. A tady to placený přátelství trvalo 10 let. My entire decade relationship was a lie. Lawsonovi bylo 5, když se začal kamarádit s tím klukem, který mu teda říká v tom videu Dexter. Dexter, if you're seeing this, what the are you thinking? Což je jenom hrozný, jak vás vůbec něco takového napadne, jak vůbec si můžete myslet, že je to dobrý nápad a podle mě to prostě jenom odráží celý smýšlení té rodiny, že prostě za prachy si koupí všechno a že peníze jsou pro ně to nejdůležitější. A je to fakt jenom hrozný, jakože já si vůbec nedokážu představit, že bych se s někým bavila 10 let a pak bych zjistila, že se s mnou baví jenom proto, protože mu moje rodiče, teta nebo kdo to byl, to je úplně jedno, platí, aby se mnou bavil. Pokud se nepamatujete výměnu manželek s rodinou Bedfordových, je to proto, protože se nikdy nevysílala. Objevil se tam Jeffrey Bedford, což je teda bývalý řidič sanitky a dobrovolný hasič, ale v době Wife Swap studoval vysokou školu. Studoval obor poradenství na Eastern Oklahoma State College. Ne dálkově, jako jiní lidi, kteří se po 30 rozhodnou dodělat si vejšku, ale denně, na plný úvazek a nepracoval. A v té době ho teda živila jeho přítelkyně Melissa, která pracovala v lékárně. Jakože ve finále I couldn't care less. Kvůli tomuhle se tady ten pán do tady toho videa nedostal. Mluvím tady o něm proto, protože pan Jeffrey žaloval stanici ABC a Disney, což je teda mateřská společnost ABC, o 10 milionů dolarů. Říkáte si proč? Co tak hroznýho se Jeffreymu mohlo stát, že stanici žaluje o skoro 230 milionů korun? Jeho vyměněná manželka byl chlap. Totiž samozřejmě tvůrci hledají co možná nejodlišnější rodiny a tak když se Jeffrey prezentoval tak, že homosexuálové jsou proti jeho náboženství, to nejjednodušší, co mohli tvůrci udělat, bylo najít gay pár, se kterým by je vyměnili. Melissa teda odjela žít na 2 týdny do Seattlu ke svýmu dočasnému manželovi Derrymu a jejich 2 dcerám, z nichž teda každá je biologický dítě jednoho z těch partnerů. A vlastně se jako měla moc dobře, ona zjistila, že je to vlastně úplně normální rodina a prostě 2 týdny tam žili víceméně úplně v pohodě. Až na jeden takový incident, kdy její dočasný manžel chtěl ukázat gay bar a to se teda Melissa moc nelíbilo. Za to pro Jeffreyho to bylo jako mnohem horší. Ten už v momentě, kdy uviděl, že v jeho domě není žena, ale muž, tak jako rozhodně nebyl rád. Jakože hodně nebyl rád a nechtěl teda vůbec v natáčení pokračovat, jenže producenti mu vysvětlili, že podle smlouvy, kterou podepsal, on už nemá moc na výběr, když se začalo točit, protože kdyby natáčení v ten moment opustil, tak by ho stanice mohla žalovat až o 5 milionů dolarů. Takže Jeffrey si to spočítal, uklidnil se a řekl, že teda navzdory svému přesvědčení mu nevadí, když jeho dočasný manžel Leonard bude spát pod jejich střechou, jenže teda kvůli tomu výbuchu, který Jeffrey měl, se producenti dohodli, že bude lepší, když ten dočasný manžel bude přes noc, kdy tam štáb nebude spát v hotelu. Moc tomu teda potom nepomohlo ani to, že Jeffrey později řekl, že jenom to, že s nima v době byl druhý muž, pro něj bylo tak děsivý, že první 3 noci výměny vůbec nespal a musel vyhledat lékařskou pomoc. Když výměna skončila, tak Jeffrey stanici ABC i její mateřskou společnost Disney zažaloval o 10 milionů dolarů za psychický stres, ponížení, nemocniční účty a náhradu škody. Nejen teda kvůli tomu, že jeho dočasná manželka byla muž, protože ve smlouvě, kterou všechny rodiny podepisují, se píše, že dočasný partner
nemusí být nutně žena, ale v žalobě tvrdil, že když produkci řekl, že v natáčení nechce pokračovat, tak mu bylo vyhrožováno, že mu neřeknou, kde je jeho žena a nezaplatí jí letenku domů. Jeffrey taky tvrdil, že producenti se ho snažili vykreslit jako burana, nedovolili mu navštěvovat přednášky na vejšce, kvůli čemuž ho nakonec vyhodili a místo toho štáb nutil opravovat auta, aby to mohli natočit. A když Jeffrey pak přes noc uklidil dům, aby prostě ráno natáčení bylo uklizeno, tak produkce se na něj rozlobila a dům znova zpřeházeli, protože to neodpovídalo tomu obrazu, jaký mi chtěli vykreslit. Jeffreyho právník řekl, že jeho klient z toho tlaku, který na něj byl při natáčení vyvíjený, onemocněl, jak fyzicky, tak psychicky. ABC se k tomu na druhou stranu vyjádřila tak, že jsou přesvědčený, že producent zachází s účastníky profesionálně a s respektem. Pořad má za cíl zpochybnit rodinný normy a smlouva, kterou účastníci podepsali, výslovně uváděla, že vyměněný partner může být i muž. Jeffrey pak tvrdil, že jim nebyl poskytnutý dostatek času, aby si smlouvu mohli pečlivě přečíst. Jenže na druhou stranu Melissa řekla, že si smlouvu jenom prostě zběžně prohlídla, než ji podepsala a že to byla její chyba, že si toho prostě nevšimla. Navíc teda smlouva přímo uvádí, že pořad by mohl odhalit znevažující, trapný a nějak nepříznivý povahy nebo momenty. Asi se jako nemusíme hádat o tom, že reality show častokrát manipulujou s těma situacemi, kterými v televizi vidíme, ale Jeffreymu se u soudu nepovedlo prokázat, že by televize jednala proti smlouvě, kterou on a Melissa podepsali. Jeho žaloba byla zamítnutá a upřímně si myslím, že z jeho strany to prostě bylo přehnaný a chtěl teda nějaký odškodnění, protože se cítil obelhaný. Nemyslím si, že štáb tam nepodněcoval nějaký drama, ale myslím si, že Jeffrey prostě nikdy neměl šanci uspět s tady tou žalobou. Teďka se podíváme na muže, který byl titulován jako nejhorší manžel na světě a po vysílání jeho dílu jeho rodina musela dostat ochranku kvůli tomu, jak moc lidi tady toho muže nesnášeli. V tady tom díle se představí rodina Fowlerových z Snow Valley v Kalifornii a Loganovi. Rodina z takového malinkého městečka v Missouri. Fowlerovi se velmi zakládali na vzdělání, zdraví stravě, což nezní nějak hrozně, ale když je chvilku pozorujete, je toho už prostě moc. Rodiče netrávili prakticky žádný čas se svýma dětma, protože oni teda pracovali a děti byly buď ve škole nebo na kroužcích, který kolikrát ani nechtěli dělat. James has to read 20 minutes a day. I play piano because my dad forces me to. I'm not going to force him to do it if he doesn't want to. Yeah, and I don't want to do it, and you say I have to do it. A nepochopte mě špatně, já si myslím, že je super moc dávat svým dětem příležitosti a rozhled. A tyhle děti to rozhodně mají, ale myslím si, že rodiče by měli minimálně, co se jako zájmových aktivit týká, klást důraz na to, co ty děti zajímá, co je baví. A jasně, že děti jsou děti a někdy je prostě nebaví nic, ale je rozdíl, jestli je to jen nějaký jako momentální znudění, nebo jestli to dítě fakt tady to nechce dělat. Táta rodiny Steven pracuje z domu pro firmu, která se zabývá solárními panely, protože další věc, která je v jejich životě důležitá, je udržitelnost. A mamka rodiny René se zabývá stravou a hubnutím. I am a certified hypnotherapist, I'm a certified life coach, and I'm a certified master practitioner of neurolinguistic programming and a certified destination coach. Takže u nich doma je prostě všechno bio-eko, což jako opět je to super. Na druhou stranu, jako se vším, co Fowlerovi dělají i tady to na 110%. A někdy prostě jediný, co děti chtějí, jsou hranolky. Na druhé straně rodina Loganových z Missouri je přesný opak. Milují fast food, jejich oblíbený sport je paintball a ježdění na čtyřkolkách a rodiče jsou úplně v pohodě s tím, když jejich děti nepůjdou na vejšku. Což jako opět vejška není pro každýho, nemyslím si, že je cokoliv špatného na tom nejít na vysokou, ale je jasný, že Weisswap vyhledává rodiny, které jsou na úplně jako opačných stranách spektra. Takže když tady máme extrémně akademicky založenou rodinu, která jí jenom biopotraviny a všichni každý den cvičej, spárujou je s rodinou, pro kterou vzdělání nemá vlastně nějaký význam, ani třeba nevědějí, co znamená slovo organický. Our groceries are the best organic food money can buy. I'm not quite sure what organic means, but it don't sound good. Who eats organic cereal? I don't even know what that means. Isn't her toilet kind of thing going on here? A je to Steven Fowler, který si velmi, ale jako velmi znepřátelil diváky. Protože svojí dočasné manželce řekl, že je hloupá a tlustá. Přímo do očí, když prostě leželi někde na lehátkách na zahradě. What if James decides I don't want to go to college? I think the worst thing that James could do would tell me that he wanted to move to Missouri.
What is wrong with the United States in the middle of the country is that people, frankly, are just like you. It's amazing. Lazy, basically. It's is what you're amazing, saying. uneducated, simple, and without a clue about what's going on in the world. You are undereducated, over-opinionated, and you're overweight. It's not a good combination, Gayla. A jakože mě je tý paní fakt líto, protože z toho, co jsem v tom díle viděla, tak ona je fakt jako hodnej člověk, který má rád svoji rodinu, svoje děti, snažila se zapojit do té nové rodiny, chovala se k ním fakt hezky, jenom prostě její způsob života je naprosto opačný od toho, co žije její současná rodina. A reakce na Stevenovo chování se dostavaly prakticky okamžitě, protože už v prvních 10 minutách, co se ten pořad vysílal, Fowlerovým zavolala produkce s tím, že by si radši měli odstranit svoje facebookové profily, protože do redakce volají rozlobený lidi a oni jsou prostě přes svoje Facebooky dohledatelný. A produkce se teda reálně bála, že si rodinu ty lidi najdou. A to se teda taky stalo. Takže rodina dostala na týden ochranku a mezi tím vznikaly celý blogy a webové stránky, které se zaměřovaly hlavně na Stevena a lidi tam prostě diskutovali o tom, jak hrozný člověk je. There's even a website dedicated to him called StephenFowlerSucks.com. Unikla adresa rodiny a lidi přišli na jejich dům házet vajíčka několikrát a tady ty akce se domlouvaly právě na těch blozích, takže rodina se nakonec musela přestěhovat o několik bloků vedle. Steven taky přišel o práci, vyhodili ho právě v reakci na jeho chování v té show. Steven se teda veřejně za svoje chování ve Wisewap omluvil, řekl, že se choval jako naprostý blbec a projevoval mimořádnou míru hlouposti a arogance. Řekl, že 2krát psal Longovým soukromně, ale ani jednou nedostal žádnou odpověď. A Gail, ta jeho dočasná manželka, pro The Voice řekla, že se teda nemyslí, že Stevenova omluva byla upřímná. Udělal to, protože ho celá Amerika nenáviděla a on se jenom snažil vylepšit svůj mediální obraz, ale že prostě celou dobu té výměny se k ní choval, jako kdyby byla totální dno. Ani jedna z těch rodin se první rok po výměně nemohla moc vyjadřovat kvůli smlouvě, kterou podepsali. Fowlerovi dali rozhovor přibližně 2 roky po výměně, kde teda Steven řekl, že v první řadě on ani děti do Wisewap původně nechtěl jít, že to byl nápad René. Ona se chtěla v televizi ukázat, aby dostala platformu, kde by mohla šířit své poselství o zdraví životosprávě a Steven se jí podvolil, protože to pro ní bylo důležitý a on věděl, že jeho žena to chce udělat ze správných důvodů. Řekl, že štáb ho podporoval v tom, aby se choval hrubě a jízlivě a povzbuzovali ho, aby přitvrzoval a on vlastně hrál takovou roli. Upřímně, co si myslím já, je, že samozřejmě, že producenti Stevena v jeho chování povzbuzovali, protože jim jde o to drama, který jim potom přinese sledovanost, ale pokud jste schopný se takhle chovat k lidem, tak prostě někde uvnitř vás to je. A to, že na to ostatní lidi reagují kladně, to prostě jenom dostane z vás na povrch. To, že tohle nebyl jediný případ, kdy se Steven k ostatním nechoval hezky, choval se k ním třeba nadřazeně, řekla vlastně i sama jeho žena, která v pozdějším rozhovoru řekla, že svýho manžela požádala, aby vyhledal profesionální pomoc, protože byl agresivně krutej a urážel lidi. A vlastně je to skvěle vidět i na konci toho dílu, kdy teda obě rodiny se prostě sejdou, baví se o tom, jaká byla výměna a když se poprvé znovu setkají, tak Steven ví, že to nebylo úplně dobrý. A pak Steven mluví mezi 8 očima a čím víc toho říká, tím je to horší. I've just spent the worst week of my life. He was so cruel to me. Tell Renee what you've been calling me. I said you are underachieving, Obese. over-opinionated, undereducated and overweight. Oh, so you laugh. You think that's funny. You hurt my feelings. A jeho manželka už v tady ten moment prostě má dost, protože podle mě ona přesně ví, co se děje, protože to prostě zažívá taky. Protože Steven celý ten díl úplně září takovou tou jsem lepší než vy všichni ostatní energií a v jeden moment se ten manžel z Missouri René na férovku zeptá, jestli se k ní jako taky takhle chová. We pointed that out. Treat you like this? A ona sice řekne ne, ale upřímně její neverbální projevy mluví sami za sebe. Ona pak nakonec odejde, protože už prostě toho má jako úplně dost. René řekla, že několik měsíců po Wisewap jejich vztah procházel krizí. Řekla, že pár měsíců bylo prostě kamenitejch, ale nakonec to zvládli. Steven taky přemýšlel, že by o své zkušenosti ve Wisewap napsal knihu, která nakonec ale nikdy nevyšla. Což upřímně si myslím, že je to nejlepší, co Steven mohl udělat. Já fakt doufám, že Steven našel tu pomoc, kterou potřeboval. Snad jako jo, když spolu zůstali, protože vzhledem k tomu, jak se třeba i ty děti chovaly k té Gail a jak o ní mluvili, She wasn't like
smartest person. Tak si myslím, že v opačném případě by měli velký problém s ostatními lidmi, až třeba se dostanou z takový tý svý jako bubliny, rodiny a elitní školy, kam chodějí a zjistí, že vlastně nemůžou o každém druhém říkat, jak hloupej je, protože slova mají taky váhu a ostatní lidi můžou ovlivnit. Jednoduše prostě, pokud se k lidem chováte hnusně, nikdo se s váma nebude chtít bavit, jo, je to takhle jednoduchý. Bohužel teda vlastně ani jedna z těch rodin to v posledních letech neměla úplně lehký. Já jsem tak jako pátrala na internetu, jako vždycky, když dělám tady nějakou takovouhle rodinu a našla jsem facebookový profil René, podle kterého Steven na začátku roku 2020 zemřel na rakovinu. Našla jsem taky nekrolog nejstaršího syna Longovej, který zemřel v roce 2021. Bylo mu 28 let a podle Gaily na Facebooku si vzal život. Jeden z jejich mladších synů už ale teda má vlastního syna, takže z Gail se stala babička. A pokud ten, kdo na Redditu tvrdí, že jejich příbuzný je opravdu jejich příbuzný, tak dva Gailiny synové jsou opravdu profesionální hráči paintballu. Což mě úplně těší, jako vzhledem k tomu, jak velkou roli hrál paintball v jejich životech. To bude už z dnešního videa všechno. Napište mi do komentářů, která z těch rodin nebo z těch případů vás jako zaujala nejvíc. Pokud se vám video líbilo, taky budu muset dát do like a odběr. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj!